4 co lecz po 60. No. Tak, se, plus 5, ilu jak lecz po 4. Ne? Pozor! Ale! Já jsem přinesl rozpustný právě. Takhle, vezmu to. Tak, tady tu post. No. Ne, tak. Posaďme ho. Hele, já to si průjdu rovnou. Hele, počkej, jo. Až tu posadí, odepni ho, odepni ho. Ne. Ne, sedí. Tak, a jenom, tak a počkej. Pojď! Že prostě on ti jde ukázat trofej. Jo. No ale hele, super. Jako na to, že jsme to dělali párkrát, tak to bylo dobře. To první váhal, to je jasný. No, ale to bylo fajn. Bomba! Hele, nechal bych ho! Ať jsou nezvedou auta! Super! To je perfektní!
a chodí do pěkně. Dokonce byl opravdu volně. Super. No, tam jenom prostě nevěřit mu, no. Vypůjdu mít prostě pod kontrolou. Takže jdeme.